A ještě bychom přece jenom trošku mohli náš kód pročistit. Jak? Když se podíváte do Update, tak tady zjistíte, že vlastně když vybíráte data, tak tady máte tenhle ten příkaz, to znamená samotný SQL jazyk vybrat z, uživa, z tabulky uživatelů, všechno uložit do query a tady do resultu se uloží ten výsledek, když se to propojí a to query se tam pošle. OK, a když se ale podíváte do Delete, tak tady máte úplně to samý, že jo, tadyhle. Takže to bychom určitě mohli nadspat do nějaký funkce. Takže pojďme na to a uděláme si tady function, která bude vybírat ty data. To je vlastně ta poslední funkce, která nám chybí. Takže function select fun, třeba to bude jako výběrová funkce. A teď musíme napsat to query, nebo respektive, my v podstatě nemusíme, my jenom tohle vememe, skopčíme to a hodíme to sem. Jo, takže query vybrat všechno, věžička všechno, z tabulky uživatelů, a tady je result. A zase můžeme napsat klasicky, že když ten result e, bude false, tak aby se udělalo to, že se vypíše třeba nepodařilo se e, vybrat data z databáze. OK? A tady. Ale nesmíme ještě zapomenout na jednu věc. Zase, jako všude, jo, global connection. To, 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 to po nás bude chtít. Ale tady ještě bacha na jednu věc. Tady, jak máte ten result. Všimněte si, že s tím resultem, vlastně kam se to všechno vrací z té databáze, to znamená, tohle to z té databáze to vybere. To je ten příkaz. Tady ho pošlete do té databáze a ono vám to všechno, ty data z databáze, uloží do resultu. A všimněte si, když takhle si níž, tak tady s tím resultem pracujete to znamená, pracujete s tím rezultem mimo tuhle tu funkci. Takže co to znamená? No, že zase musíte dát global i to result. A teď by klidně mělo teda stačit, když tohle to dáme do a jenom tady zavoláme select fun. Tak. Tohle to select fun tady můžeme zavolat, protože ten soubor dbphp se všema funkcemi máme už inkludovaný a zahrnutý tady, takže zná všechny ty funkce, takže tohle by to mělo fungovat. A zároveň teda, když půjdu do updateu, tak tady vlastně můžu udělat úplně to samý. Tohle můžu vymazat a dát mí, místo select fun. Tak a teď se fajn, pojďme podívat, jestli na to všechno funguje, nebo jestli jsme někdy něco pokazili. Takže pojďme si to zkontrolovat úplně od začátku. Jo? Máme tady index PHP, ten by měl jenom přidávat data, nic jiného. Takže připojíme do databáze a pokud se odešle formulář s daty, tak se zavolá add fun. To znamená, tak se zavolá tato funkce přidání. Pojďme si to vyzkoušet, jestli to opravdu tak funguje. Se tady otevřu. Tak, dobrý. Jsme tady a mělo by to teda fungovat, jo? Takže máme tady poslední Janu. Takže. Tady dáme třeba Teodor a heslo bude 669. Odeslat. Super. A vidíme devítka Teodor 669. Takže to přidává. OK, fajn. To je cool, takže tohle to funguje. Pojďme na update. Update zase, když si ho tady otevřu. Tak jak poznáme, že nám funguje tenhle ten select? No to poznáme tak, že tady nám to umožní vybrat ta, ta IDčka. Kdyby ta IDčka tady nebyla, tak nám ten select nefunguje, protože ten select vybírá ty aktuální data z té databáze a tady díky tomu to vypisujeme. Takže kdyby nám select nefungoval, tak tady ta IDčka nemáte. Když je tady máte, tak select funguje. A teď je ještě jenom otázka, jestli teda funguje update jako takovej. To znamená, že co si updateneme, třeba toho Teodora, jo, devítka Teodor 669, takže já si dám devítku a chci to updatovat za Donalda a ten bude mít 333. Odeslat. Zatím žádná chyba, super. A pojďme se podívat. Devítka Donald 333. Super, takže to taky funguje. OK. A co delete? To je ten poslední. Takže delete. Zase asi otevřu. Tak, delete zase. Jak poznáme, že nám funguje SELECT? No, takže SELECT nám vybírá ta data z databáze, takže tady zase musíme ty idečka. Když ano, tak ten SELECT funguje. Takže super, vidíme, že funguje, a teď je deletujeme. Takže pojďme vydelitovat třeba tu devítku do Donalda. Dunal, pana Donalda. Devítka, odeslat, žádná chyba. Pojďme se podívat. Refreshneme a delítka, devítka se vymazala. Super, takže nám to všechno krásně funguje. A tady máme ty naše univerzální funkce. Jo? No, všechny. Super. Takže funkce pro připojení do databáze, pro přidání dat do databáze, vybrání dat z databázy, updateování dat v databázi a smazání dat v databázi. A vlastně my jenom, slyši, je jenom, když jete, co děláme, jenom přijeme do PHP, načteme si tenhle ten soubor a jedeme. Připojení dat, výběr, di, delete. Teda připojení dat. Připojení dat databáze, výběr dat a delete. Update, to samý, zase načteme tenhle hlavní soubor, db, připojení, výběr, update a index, ten potřebuje jenom připojení nebo inkludujeme zase ten soubor, připojení a zase pokud je to odesladý, tak přidání dat, to je celý. Tady nepotřebuje žádný salík, protože tady id nepotřebujeme, tadyhle dole. Takže já myslím, že super, doufám, že to bylo rozumět že jste se dostali do takového stavu a teď už vlastně znáte všechno to, co potřebujete, vypsání, zapsání, dat, vydelitování a všechny tyhle ty věci a hlavně výběr dat a že s tím můžete dál pracovat, protože to jsme vlastně udělali s těma idečkama, kde tam vybíráme u toho update a delete, takže já myslím, že super a uvidíme se zase u následujících videí.